Neskutečná energie, tolerance, zábava a ohromná chuť do života. Tak by se dala ve stručnosti charakterizovat rodina Spoustova. Přestože jsou manželé už v seniorském věku, jejich optimismus a nadhled by jim mohli závidět i o generaci mladší lidé. Pan Spousta dodnes pracuje jako soudní znalec ve stavebnictví a celoživotně se věnuje svému koníčku muzice. Víte, já jsem měl celý život štěstí. Já jsem měl štěstí, že od 19 let jsem se dostal do Sokolské filharmonie jako houslista a celý ten život mě provází muzika až dodnes. Panu Spoustovi je přes 80 let a se svojí paní žije neuvěřitelných 58 roků. Zanedlouho je čeká diamantová svatba. Zajímalo nás, zda mají nějaký recept na dlouholeté manželství. No tak předně jsme se měli moc rádi a byli jsme moc mladí, ale to jsme nejdřív jako kamarádili, než já jsem dostala první pusu, to bylo asi 3 roky. Tak nějak, ale jeden druhého jsme teda respektovali. Já jsem třeba z začátku nebyla tak na tu muziku jako on, ale pak jsem se přizpůsobila na všechny jeho vystoupení, jsem chodila a celý život jsme teda jeden s druhým a respektovali jsme se vzájemně, že jo. Já si nemůžu říct, že to, co jsem potřebovala nebo chtěla, že on by nerealizoval. Velice se snažil a měli jsme se rádi, no. Ohleduplnost, vztah a tak dále, to prostě, no tak, když by, jak si ta žena musí přidat, víte, protože aby ty choutky nějaký eventuální, tak prostě toho partnera byly utlumeny, no tak já nevím, abych to řekl, ale to nejde. Tak to neřeknu. Řekněte. Ne, nemůžu. Spoustově vnímají každým okamžikem život kolem sebe i chování mladší generací. Zamýšlejí se i nad tím, že se ztrácí úcta, pokora a slušné vychování. Jiná doba, to za našeho mládí třeba, bychom si nedovolili říct, jako dneska jsem slyšel, tátovi řekl, já nevím, 12 lety řekne ty vole. No dobře, tohle se stát mně. No tak by mě tatínek tak seřezal, jsme byli nějak taky jinak vychovávaný. Ono bylo, víte, v tom mládí, ono bylo chudějíc, ono bylo chudo, víte, ono to tím je. Kde pak by si někdo dostal za maturitu auto, prosím, že to auto neměl v ulici nikdo tenkrát, no tak je to tak, no ale já to beru sportovně. Když si to nařiděj, tak ať se v tom máchají. Spoustovi si užívají každý den spolu. Navštěvují kulturní akce ve městě, setkávají se s dcerou i vnučkou. Starají se o zahrádku a jak shodně říkají, jsou rádi, že zestárli spolu. Hradec Králové je pro ně ideálním místem k životu. No prosím vás, jak se může žít Hradečákovi, rodilému Hradečákovi, když žije ve statutárním městě, v salonu republiky, v Královnině, v jiném městě, v univerzitním městě, kdy tady je všecko.